Ahoj, zdravíme všechny příznivce zásilkovny. Pojďte se s náma teďka podívat, jak my jezdíme za vámi do vašich měst a otvíráme nové Z-boxy, protože naše Z-box Tour 2021 právě začíná. Zavřeno, pro dnešek hotovo. Ale pozor, Z-box Tour 2021 ještě nekončí. To znamená, že možná zítra, pozítří, anebo příští týden budeme u vás ve vašem městě, kde opět pokřtíme a otevřeme nový Z-box. Abyste co? Abyste mohli posílat zásilky a přijímat do vašeho města. Těšíme se na vás a zase u vás. Čau.